Kole, cedule. Ale dej mi nějaký levnej prášek. Na hlavu nebo na právu? Na prdel. Ježiši Kriste, ja sa volám Svadomne Krygo. Prosím, madam. Lejta vás strašně pozdravuje, klidně přijímáte ležet třeba týden, suplování zařídila, hlavně nemáte pak donést, máte vlastně donést do prdele, máte donést... No a právě teď mám větry z ústní maturity. A tak jsem vás chtěl poprosit. No, Jaroušku, jdeš mi do barvy. Co tady chceš? Já jsem se ten další zákazník. Co to jako děláte? Já jsem mu ukazovala ty regály. Jestli by nešli... Jsi jako zvědavý na její regál, jo? Jestli by nešli zvednout. No, matko, to už nepůjde zvednout. Soustřeďte se. Jo, to je co? To vás nádherně uvolní. Pojď, jo. Ptám se vás, paní Vilmo Niklová, zda si zde přítomného ženicha, pana Miloslava Stárka, berete dobrovolně za manželku. Za manželá. V tom nejlepším a největším stylu k tomu nám dopomůže další host. Už se nám tady jednou objevil úplně na začátku, tak je jasné, že vystoupí také úplně nakonec. Bude to totiž poslední solový pěvecký host. A je to snad nejlepší a nejslavnější česká zpěvačka všech dob minulých, současných a domnívám se, že i budoucích. Dámy a pánové, Helena Vondráčková! Přiznej se rychle, že chtěl bys dneska alespoň žít. Přišel bys možná na pátý rozměr a na zázračný let. Stále je spousta neznámých věcí, no to má bude. Arkimede, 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 přijď hned ráno k nám. Arkimede, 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 přijď hned ráno k nám. Spánek mezi sní, mě včí
Včera jsem se zdál, i když dávno nejsem s ním, mě navštívil